Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozepište příklady a vypočítejte. Tak tomu úplně hnedka teďka nerozumím. Matýsek mi to určitě vysvětlí na své kouzelné tabuli. Tak co se bude dít? Jednou krát dvě krychle. Jedna hromádka a tam jsou dvě krychle. To jsou dvě krychle co, co dál? Dvě, dva krát dvě krychle. Dvě hromádky po dvou. Dvě plus dvě rovná se čtyři. Tři krát dvě krychle. Tři hromádky po dvou. Dva plus dva čtyři. Plus dvě rovná se šest. Takže třikrát dvě krychle. Šest krychlí. Čtyři hromádky po dvou. Čtyři krát dvě krychle. Dva, čtyři, šest. Osm. Aha vždycky nám přibyde další hromádka po dvou. Pětkrát dvě krychle, dva, čtyři, šest, osm, deset. Pětkrát dvě krychlé rovná se deset krychlí. Šestkrát dvě krychle, dva, čtyři, šest, osm, deset, dvanáct krychlí. Šestkrát dvě rovná se dvanáct. Sedmkrát dvě krychle,

18. 9 x 2, krychle rovná se 18 a 10 hromádek po dvou, čili 10 x 2 krychle, to by mělo být. Tak, kdo to stihne? Spočítat postupně, anebo to víte, rovná se 20. Výborně, děkuji ti, Matýsku. Vrátíme se do cvičení. Takže, jak on to počítal? Nejdřív neměl žádnou krychli, Potom 2, a když 2 přidal, tak měl 4, a 2 rovná se 6, a další 2 rovná se 8, a další 2 rovná se 10, a potom měl 12, 14, plus další 2, 16, plus další 2, 18, plus dal, další 2, 20. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Výborně, tak to by se nám mohlo hodit. Na co? Tady máme tři hromádky po dvou. Příklad, kdybych to chtěl postupně sečíst. Dvě a dvě a dvě, dvě plus dvě plus dvě, dva, čtyři, šest. Jak to udělám tady? Tady jsou čtyři hromádky po dvou, takže to, jak tady se píše, rozepište příklady. Dvě plus dvě, to už jsou dvě hromádky. Třetí hromádka čtvrtá hromádka. Všude jsou dvě. Takže čtyřikrát jsme přičetli dvě, čtyřikrát dvě, dva, čtyři, šest, osm. Dva, čtyři, šest, osm. Výborně. Tak, tohle, tomuhle asi rozumíte, ale pozor tady, tady už není nic nakreslené, tady je jenom napsáno 7 krát dvě. čili jako kdyby, tady byly jako kdyby tady bylo narovnáno 1, 2, tři, čtyři, 5, 6, sedm hromádek, po dvou. Čili 2 dvě plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dvojek. 7 krát 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Takže 7 krát 2 připočtené dvojky rovná se 14. Takže jak uděláme 5 krát 2? No prostě 5krát sečteme dvojku. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. No a kolik pak to je? 2, 4, 6, 8, 10, 5 2, přičtené dvojky rovná se 10. Tak, tohle mu, tomuhle asi už rozumíte taky a já se vás ještě na něco zeptám. Víte, co je tohle? No, někdo už to ví. Tak pro ty, který to neví. Čte se to úplně stejně jako tohle, 7x2, to krát je tady ta tečka a výsledek to má úplně stejný jako tady to opakované sčítání. Rovná se 14. Docela zajímavé, ne? Zkuste si to zapamatovat.